píše se 1. září 1939 a tehdejší nacistické Německo již pod pětiletým vedením Adolfa Hitlera napadá Polsko a tím započíná největší krveprolití v dějinách lidstva. Nebylo hodiny, minuty ani sekundy, kdyby nevyhasl jediný lidský život a konec tohoto ukrutného pekla byl v nedohlednu, ale nakonec přece jen. Celých 6 let trvalo, než se naši prarodiče octli na konci této noční můry. Konec války v Evropě si připomínáme každoročně 8. květnový den, abychom nezapomněli, co vše zlé dokáže člověk provést člověku druhému. Proto se dnes společně vrátíme v čase o více než 80 let zpět a postavíme proti sobě dvě vojenské supervelmoci, které na počátku války držela v míru smlouva o neútočení, avšak operací Barbarossa se na krev otočili proti sobě a jedna z nich musela být eliminována. Srovnání vojenské síly. Sovětský svaz versus Německá říše. Na straně jedné stojí dnes Sovětský svaz se svou rudou armádou, celým názvem Dělnicko-rolnická rudá armáda, která v roce 1918 nahradila dosavadní rudou gardu. Ta byla složena zejména z pozemního vojska, letectva a námořnictva, jejichž znaky nyní můžete podrobně vidět. Oproti tomu pod názvem Wehrmacht pak byly známé ozbrojené síly Německé říše, jež vznikly v 35. roce minulého století. Wehrmacht tvořil Heer, pozemní vojsko, Luftwaffe neboli letectvo a námořnictvo pod označením Kriegsmarine. Základní kámen Sovětského svazu byl položen v roce 1922 a jeho prvním lídrem se po dobu pouhých 2 let stal Vladimír Iljič Lenin až do jeho smrti. Mnohem déle pak přetrval Sovětský svaz samotný, a to až do roku 1991, kdy zanikl. Oproti tomu zrod Německé říše proběhl na vyhaslém popelu původního Německa společně s jeho posledním prezidentem Paulem von Hindenburgem. Po roce 43 byla říše záhy přejmenována jako Velkoněmecká. Nicméně její zánik již pomalu klepal na dveře, ke kterému došlo v roce 1945. Nyní se pojďme podívat na hlavní představitele a funkcionáře obou stran i na jejich sídla. Velení. Po Leninovi přebírá záhy žezlo Sovětského svazu a i jeho funkci, tedy generálního tajemníka komunistické strany Josef Stalin. Oficiálně generální tajemník, fakticky spíše diktátor, a tím byl od roku 1922 až do roku 52, kdy umírá. Naproti tomu za německými hranicemi byl v roce 1933 jmenován do úřadu říšského kancléře Adolf Hitler, a to samotným prezidentem Německa Paulem von Hindenburgem, těsně před Hindenburgovou smrtí, po které již měl nad Německou říší Hitler absolutní moc a nic mu nebránilo v cestě. Proto si ostatně osvojil i přízvisko vůdce a rád si jim nechal oslovovat, spíše to vyžadoval. Pravou rukou Josefa Stalina byl bezesporu maršál Sovětského svazu, což byla mimochodem druhá nejvyšší armádní hodnost Lavrentij Pavlovič Beria. Ten dokonce po Stalinově smrti v roce 52 společně ještě s dvěma dalšími kolegy po krátkou dobu vedl Sovětský svaz. Naproti tomu jeho německý protějšek Adolf Hitler vkládal největší důvěru ikonickému pánovi s kulatými brejlemi. Nejedná se však o Harryho Pottera, nýbrž o Reichsführera SS Heinricha Himmlera. Pro Hitlerovo zklamání však i tento jeho milovaný říšský vůdce SS a šéf gestapa o jednoho dne zradil tak, že navzdory Hitlerova výslovného zákazu se pokusil se spojenci vyjednat kapitulaci, tím byl okamžitě zbaven funkce. Ústřední velitelství tehdejších sovětských ozbrojených sil se nacházelo v Moskvě. Tam sídlilo samotné ministerstvo obrany společně s nejvyššími představiteli rudé armády. Za to sídlo německé smetánky v nejvyšších armádních hodnostech byste dříve nalezli v Berlíně pod názvem Říšské kancléřství. Základní údaje. Když se Sovětský svaz octl na samotném vrcholu v roce 45, co se územní rozlohy týče, vyšplhal se k číslu 22,5 milionu kilometrů čtverečních. Německá říše, byť o to usilovala, nikdy nedosáhla většího území než 3,85 milionu čtverečních kilometrů. Na vrchol se Třetí říše dostala v roce 1942, přičemž po porážce u Stalingradu rudá armáda převzala iniciativu a říše začala až do konce války o území jen přicházet. Obyvatelstvo Sovětského svazu na vrcholu křivky v roce 41 dosáhlo hodnoty 168,5 milionů. Navzdory obrovskému územnímu rozdílu oproti Sovětskému svazu žilo i tak v Německé říši astronomických 109,5 milionů obyvatel. To byla vůbec ta nejvyšší hodnota zdejší populace za dob druhé světové války. Konkrétně tomu bylo tak v roce 1940. Během celé druhé světové války obléklo uniformu s rudou hvězdou na 34,5 milionů vojáků. Vojáků Wehrmachtu byl v uvozovkách pouze třetinový počet, a to 13,5 milionů.
A konečně, nejvyšší rozpočet na obranu vláda Sovětského svazu vyčlenila v roce 1944 a suma činila astronomickou 1 miliardu 600 milionů dnešních amerických dolarů. Přesné poloviny se dočkala vojska Německé říše, poněvadž zdejší rozpočet na obranu dosáhl během války nejvyšší hodnoty 0,8 miliardy dolarů. Základní údaje tímto máme za sebou a nadešel čas podrobně se zaměřit na válku po zemi, neboť právě ta byla během bitev druhé světové války naprosto klíčová. Pozemní síly. Počínaje ručními zbraněmi, sovětští vojáci jich měli během celého období války k dispozici cirka 30 milionů. Stěží tak každý rudoarměc nafasoval alespoň jednu zbraň. A když už, dostal ku příkladu tuto samonabíjecí pistoli Tokarev vzor 33, samonabíjecí pušku SVT-40 a ti největší šťastlivci, třeba i lehký kulomet zvaný talířovka. Za to žádný příslušník Wehrmachtu nebyl o zbraň ochuzen, neboť pro 13 milionů německých vojáků připadalo na cca 20 milionů zbraní všeho druhu. Nafasovat mohli ku příkladu tuhle legendární služební pistoli Walther P38 nebo i tento prvotně masově vyráběný kulomet zvaný Hitlerova pila MG42, v neposlední řadě i tento samopal MP40. Na řadu přichází těžké minomety a raketomety, kterých bylo v Sovětském svazu během druhé světové války na 10 000 kusů a nejčetněji zastoupené byly tyto raketomety Katyusha. Německá říše disponovala během války až 11 000 minomety a raketomety. Těm nejvydařenějším se řadil i tento strach nahánějící 15 cm Nebelwerfer 41. A když už jsme u těch velkorážních děl, pojďme si přiblížit i polní dělostřelectvo. Sovětským dělostřeleckým jednotkám připadalo na 187 000 stažených děl, do kterých spadala i tahle 152 mm BR-2, ale i divizní kanon ZIS-3 či 152 mm houfnice ML-20. Počet dělostřelecké techniky Německé říše během války byl oproti svazu třetinový. Asi 65 000 děl, tvořených například z této 10,5 cm houfnice Lev 18 či 15 cm těžké polní houfnice SFH-18. Jedny z nejvíce gigantických a kolosálních zbraní byly během druhé světové války bezesporu pevnostní děla, která naháněla hrůzu, aniž by musela vystřelit. Těch měli Sověti asi 930, tvořených pro příklad i z těchto původem československých obléhacích děl BR-17, oráži 210 mm. V arzenálu měli i tuto supertěžkou houfnici BR-18, ráže 305 mm, která stejně tak pocházela z Československa. Koncepce děl BR-17 a 18 totiž Čechům vzali němečtí okupanti během protektorátu a následně před operací Barbarossa odprodali Sovětům. Zřejmě Němcům návrhy československých děl nechyběly, neboť sami měli ve výzbroji 13 děl pevnostních. Třeba tyto 15 cm SKC-28, které sehrály roli i při vylodění v Normandii, nebo i tento legendární extrémně velký železniční kanón Schwerer Gustav. Neméně důležitá byla i protitanková děla, určená, jak už z názvu vyplývá, k eliminaci tanků a jiných těžkých obrněných vozidel. Pro takové účely měla Rudá armáda k užití 80,5 tisíce děl 53K, oráži 45 mm nebo i 57 mm ZIS-2. Wehrmacht jich měl k dispozici o něco méně, zhruba 67 tisíc. Toto číslo tvořili 75 mm PAK 40 či 88 mm PAK 43. Proti nepříteli ve vzduchu mohly účinně zafungovat protiletadlová děla, kterých v Sovětském svazu bylo asi 37 000 kusů. Ve výzbroji byl například tento 37 mm protiletadlový kanon 61K. Až 190 000 protiletadlových děl vlastnilo pak Německo. Zastoupení byly i tyto 88 mm flaky, či 20 mm flaky 30 a 38. Během druhé světové války se tanky staly rozhodující zbraní pozemních bitev, proto v tomto srovnání nesmí rozhodně scházet. Tanková vojska Sovětského svazu měla během války v jeden moment až 80 000 lehkých tanků T-70, ikonických středáků T-34 nebo i těžkých tanků IS-2. Za to v nacistickém Německu bylo tanků na nejvýš 50 tisíc. Mezi ně patřily i tyto Panzery 3 a 4, těžké tanky Tiger, ale i střední tanky Panther a mnohé další. Když byl tank během druhé světové války nejhojněji užívanou zbraní, bylo na místě vyvinout i zbraň protichůdnou, která by takové tanky efektivně mazala z povrchu zemského. A na to více než dobře posloužili stíhače tanků. Těch měli rudoarmějci na 38 000 kusů. Tvořili je tyto SU-76, poté SU-85 nebo i kolosální ISU-122 a 152. I v arzenálu Wehrmachtu si stíhače tanků našli své ctěné místo. A to v zastoupení 9 200 kusů.
Mezi nimi bychom narazili na tyto hecery, vystavené na podvozku původem československého tanku LT vzor 38, dále na jak Tigry, ale třeba i Ferdinandy. Naší pozornosti by neměly uniknout ani samohybné houfnice, jež zabezpečovaly na bojištích významnou palebnou podporu. Zhruba 100 kusů této techniky bylo evidováno ve výzbroji Rudé armády, alespoň dle zdrojů. Mezi ně spadala i tato masivní artilérie SU-14 o ráži 152 mm, nebo i tato znatelně menší SU-26. Až 1750 samohybných děl pod německým křížem měl ve výzbroji Wehrmacht. Artilérie jako Wisp, Grill či Hummel tvořily tento počet. Dostáváme se pomalu i k obrněným vozidlům, která se stejně tak po bojištích druhé světové války proháněla. Obyčejně byla lehce pancéřovaná a pojala několik vojáků za účelem transportu. Pod sovětskou vlajkou jich během války bylo na 15 600 kusů. Mezi ně patřily i tyto BA-64 nebo i BA-3A6. Oproti tomu vozidla jako Leichter, Panzerspechwagen či Hackl tvořila 25 000 obrněnců, jež měla ve výzbroji německá armáda. Co se nákladní techniky týče, pro účely logistiky Sovětům posloužilo asi 730 tisíc nákladáků GAS-3A nebo GAS-MM. Zhruba 440 tisíc jich vlastnila pak německá říše. Jedním z představitelů byly i tyto Borgwardy B3000 nebo i Krupp Proce. A ze sovětských osobních vozů pak můžeme uvést například tyto GAS-67 a GAS-M1, což společně ještě s dalšími typy dalo celkem asi 75 tisíc kusů. Němci měli osobáků znatelně více, kolem 230 tisíc vozů typu Volkswagen Kiebelwagen nebo i limuzinky Mercedes-Benz 770, přičemž v jedné z nich si nechal vozit prdel i samotný Hitler. A pro zajímavost, pozemní techniku zakončíme vojenskými motocykly, které vojáci taktéž hojně pro transport využívali. V Sovětském svazu jich během války pro armádu stihli vyprodukovat na 15 000 kousků. Do nich spadal i tento prvně zkonstruovaný sovětský těžký motocykl PMZ A750 nebo i M72. Za to pod nacistickou vlajkou se během války stihlo vyprodukovat asi 100 000 motocyklů typu BMW R75 a Zindab KS750. Vzdušné síly. Stejně jak dnes, tak i před 80 lety bylo strážcem oblohy válečné letectvo. Za celý průběh války bylo zkonstruováno na 217 tisíc sovětských letadel, které pak tvořily páteř výzbroje sovětského válečného letectva. Luftwaffe mělo poloviční sílu, neboť v letech 1939 až 45 se stihlo vyrobit v porovnání se Sovětským svazem pouhých 95 tisíc letounů všeho druhu. Obě strany kladly největší důraz na malé, rychlé a obratné stíhací letouny, určené primárně k ničení nepřátelských letadel. Sovětské letectvo mělo takových stíhačů asi 102 tisíc, mezi které spadal i tento piloty nepříliš opěvovaný Lavočkin LAK-3. Za to jeho následník Lavočkin LA-5 se stal jedním z nejlepších sovětských stíhacích strojů nasazených v konfliktu. Polovičních 53 tisíc stíhačů mělo ve výzbroji německé Luftwaffe a jeho páteří byl zejména tento Messerschmitt Bf 109 společně s neméně populárním Focke Wulfem FV 190. Letoun určený k ničení pozemních cílů prostřednictvím schazovaných bomb je znám pod označením Bombardér. I ty byly v Sovětském svazu v solidním zastoupení 97 tisíc kusů. Letadla jako Ilyushin 4 či Tupolev Tu-2 měly za úkol bombardovat německé pozemní cíle. Německý oponent jich vlastnil na 18,5 tisíce. Nechyběly tyto Junkers 88, které se navzdory táhlému vývoji staly jedny z nejdůležitějších letadel Luftwaffe a vedle nich to pak byly i tyto bombardéry Heinkel Hest 111. Průzkum nepřátelského vzdušného prostoru mělo za úkol v Sovětském svazu 10,5 tisíce pozorovacích letadel. Do tohoto počtu spadá i tento zdařilý letající člun Beriev MBR-2, po něm to byl třeba i průzkumák Charkov R-10. Obdobnou úlohu avšak pod německou vlajkou zastávalo 6300 průzkumných letadel. Mezi nimi byl i tento netradiční třítrupý dvoumotorák FV-189 UHU, dále i konzervativnější Henschel HS-126. Transport ve vzduchu, stejně jako dnes, zajišťovala dopravní letadla. Sovětské letectvo jich během celé války využilo na 7,5 tisíce. Jeden z představitelů byl i tento původem americký letoun Lisunov LI-2, po něm i Tupolev ANT-9. Luftwaffe měl transportních letadel asi 3200. V provozu byly i tyto Junkers 52, vedle něj i tento obří šestimotorový ME-323 Gigant.
Byť se vrtulník jako takový proslavil spíše až v období studené války a za jeho evolučním vývojem stal zejména Sovětský svaz, on samotný během druhé světové války nevlastnil ani jeden kus helikoptéry. Za to v nacistickém Německu se experimentovalo o něco více. Místním konstruktérům se podařilo vyvinout vrtulníky jako FL-282 Kolibřík či FA-223 Drak. Dohromady jich německé Luftwaffe vlastnilo okolo 50 kusů. Námořní síly. Nadvláda na moři je dalším chtěným parametrem, neboť ani voda není místem, kde by se v období druhé světové války nevedla válka. Námořní flotila Sovětského svazu v druhoválečném období čítala na 690 plavidel. Kriegsmarine, tak znělo oficiální pojmenování válečného námořnictva nacistického Německa, jich mělo k dispozici znatelně více. Uvádí se přibližně 1907 všech druhů plavidel. Jako plovoucí letiště můžeme chápat letadlové lodě. Kriegsmarine spravovala na 540 letadlových lodí, z nichž některé se plavily pod označením Wesser. K vedení primárního útoku na vodě sloužily lodě válečné, ať už se jednalo o torpédoborce anebo křižníky. Takových mělo námořnictvo Sovětského svazu cirka 380. Mezi ně patřily jak tento torpédoborec Gnevny, tak i bitevní loď Vladivostok. Za to loďstvo nacistického Německa tolik válečných lodí nevlastnilo, pouhých 38. Do boju vyplouval ku příkladu Z1 Lebrecht Maas, ale i bitevní loď Gneisenau. Minolovka je válečná loď určená k odklízení námořních min, ničení minových zátaras a k ochraně bojových lodí a konvojů. Pro takové účely během války Sovětský svaz nasazoval 88 minolovek T-118. 210 minolovek třídy M jich měla pak k dispozici německá Kriegsmarine. V závěru se podíváme pod hladinu, kde zanechali svou vlhkou stopu druhoválečné ponorky. Námořnictvo Sovětského svazu operovalo z 218 ponorky třídy Shuka. V početním zastoupení 1119 kusů byly pak ponorky námořnictva Německé říše. Dámy a pánové, to jest kompletní srovnání vojenské síly Sovětského svazu a Německé říše v období druhé světové války. Napište mi do komentáře, co si o tomto srovnání myslíte. Překvapily vás nějaké počty v tomto videu? Všechny poznatky či připomínky mi sdělte. Rád si váš komentář dole přečtu. Snažím se odpovědět úplně na každý. Pokud se vám video líbilo, nezapomeň zanechat like, odebírej můj kanál a sdílej tohle video mezi další vojenské nadšence. Děkuji vám za sledování videa a brzy na viděnou.